Já jsem si ředitele základní umělecké školy Jakuba Vajze pozval na Barkán. A to z toho důvodu, že za chviličku bude zvučit zajímavou akci s Libínem S. O co se jedná, Jakube? Je to zahájení plavební sezóny na Schwarzenbergském plavebním kanále a víc vám určitě k tomu poví paní Svobodová. Blíží se konec školního roku a samozřejmě i základní umělecká škola v Prakaticích má své aktivity. Co vás čeká v nejbližších dnech? No, čeká nás toho tolik, že se začínám trošku bát, aby jsme místo učení neakcovali, jak se říká, ale ještě je to na hraně. Takže úplně v nejbližší době chystáme hodně velkou událost. Je to celorepublikový happening základních uměleckých škol, který se jmenuje ZUŠ Open a cílem je vlastně ZUŠky po celé republice zviditelnit, trošku představit a přiblížit jejich činnost a prezentovat je jak veřejnosti, tak mediálním prostoru. Já tě do toho skočím, celonárodní happenings, to je poprvé letos? To je poprvé. Vlastně tuhle tu akci, nebo tuhle událost vymyslela Magdalena Kožená, zpěvačka, která založila přímo nadaci na podporu základních uměleckých škol. A je to vlastně taková hlavní aktivita momentálně celé té nadace. A účast na tom programu je samozřejmě dobrovolná, to se můžou připojovat školy, jak chtějí. A my jsme toho rádi využili a k celé té události jsme se přidali. Už i z toho důvodu, že letos je to vlastně 90 let od prvního školního roku českého uměleckého školství tady v Prachaticích, takže tím pádem taky slavíme trošičku ty naše devadesátiny. A to bude probíhat na Velkém náměstí nebo ještě někde jinde? Budeme mít takový komponovaný odpolední program, hlavně na náměstí. Od 3 hodin by měla začít keramická nebo taková výtvarná dílna. Zároveň bude probíhat příprava na potom odpolední koncert, který také proběhne na náměstí. Bude to takové multižánrové setkání všech našich různých hudebních těles. A potom ještě v 7 hodin večer v divadle budou mít taneční obor svoje představení. A celé to proběhne v úterý 30. května. Tak to je v květnu a já jsem teď, když jsem přicházel na Parkán, zahlédl plakát. Vy máte den otevřených dveří, nebo jak je to nazváno? No, jmenuje se to ZUŠ Open, jakože právě se otvíráme ZUŠky víc veřejnosti. A v ten den my vlastně celou tu naši činnost budeme mít hlavně na náměstí. Takže ve škole sice nějaký provoz probíhat bude, ale myslím si, že pro návštěvníka, diváka to bude mnohem zajímavější právě přijít na náměstí. A když se bude chtít někdo podívat do školy, no tak se k nám vlastně může podívat kdykoliv. To my kvůli tomu dveře neotvíráme. My máme otevřené skoro pořád. Celý rok. Tak dobře, to je 30. května, co v červnu. Máte něco na programu? Určitě chystáte nějakou akci? Tak jsou tam tradiční události a pár novinek. Když to vemu po pořadě, tak hned v pátek 2. června připravila paní učitelka Vajsová koncert Jana Ostrého, což je špičkový flétnista evropské úrovně. Jednak je to vynikající pedagog a za druhé je i skvělý hráč, takže přijede s klavíristkou hrát nebo nejdřív učit děti k nám do školy a potom večer ještě odehrají u nás ve škole koncert pro veřejnost. To je vlastně první červnová akce. V úterý 6. potom hned další týden máme zápis do školy, takže opět budeme přijímat žáky na nový školní rok.
do všech třech oborů, jak do hudebního, tak do tanečního a výtvarného. A k tomu jsou teda všechny podrobnější informace na webu, to asi nemusíme tady dál rozšiřovat. A pak už nás čekají takové drobnější události, absolventské koncerty, které jsou víc takové jakoby interní, spíš slavnostní rozloučení těch absolventů s tím působením ve škole, setkání se jejich příbuznými rodiči, a samozřejmě chodí na ty koncerty i veřejnost, to zase nemůžeme říct, že by nechodili, ale už je to takové skromnější. No a hlavní tečku děláme vždycky koncertem na dvorku, ten by měl být 21. června. To znamená, koncertem na dvorku vy, jak si zakončíte školní rok, a je to takové vyvrcholení toho výukového programu v tom školním roce 2016-2017, je to tak? No já bych řekl, že letos je vrcholem právě ZUŠ Open a tohle bude taková příjemná tečka. Třešnička na dortu. Já vím, že vy pořádáte vlastně velký koncert předvánoční, samozřejmě točím ve Volarech, tam je ve zvyku pořádat i závěrečné koncerty, jeden, dva. Něco takového vy nechystáte v Prachaticích? No, jako závěrečný koncert my máme právě ten koncert na dvorku, a jinak na jaře, na podzim máme ještě také další celoškolní koncerty, ten aprílový koncert v dubnu a podzimní koncert někdy v listopadu, takže ono. Já jsem to počítal teď za rok 2016, jsem napočítal 65 akcí, které jsme pořádali, nebo jsme se na nich aspoň nějak organizačně nebo programově podíleli. A to není za jeden školní rok jako vůbec malé číslo, bych řekl. To se v podstatě nedá shrnout jedním nebo dvěmi velkými koncerty. To se nedá, ale zase i přes to velké množství jakoby koncertů a akcí, tak furt si myslím, že tam máme prostor pro to se věnovat těm dětem i ve škole, že to není jenom výjíždění a prezentování jakoby té školy, ale že opravdu to pojímáme jako výuku a je to hlavně pro děti zkušenost, nějaká organizační samostatnost se s tím učí a další osobnostní vlastnosti si tím taky rozvíjejí, takže to úplně nebereme jenom jako masmediální prezentace jako školy, ale je to opravdu součást toho vzdělávání. Dobře, tak to byl školní rok 2016-2017, sám si mluvil o zápisu na další školní rok. Co čekáš? Čekáš něco nového od následujícího školního roku, nebo bude všechno při starém, při dobrém? No já čekám, no já to nečekám vlastně, já to trošku ty novinky řídím, a když je teďkon budu ještě říkat, tak já myslím, že by to pak už nebylo překvapující. Samozřejmě základem je výuka, i v tomto vše při starém, při dobrém. Při starém, při dobrém, já myslím, že je. Já jsem hrozně rád jako za ten kolektiv, který ve škole máme, a že ta atmosféra je tvůrčí, je příjemná, smějeme se na sebe, takže nehádáme, takže myslím si, že je taková nálada pro nějakou tvůrčí diskuzi a pro další rozvíjení jak toho pedagogického kolektivu, tak potom ve výsledku i těch dětí. Tak jo. Tak ať se daří nadále, díky za povídání při krásném slunem květnovém odpolední. Děkuju. Děkuju taky a zvu všechny diváky na naše koncerty a akce.